Tak to je nádhera, co? Tak představte si, to si takhle Dan nenachystal kvůli nám. Já už jsem ho několikrát viděl, jak si staví auto. A on to takhle má vždycky že má prostě všechno čisté, všechno do šroubku, v tom naprosto dogmatický pořádek a pak to s obřadní pečlivostí po té, co si je naprosto jistý stavem všech dílů, protože jsou buď to nové, ale samozřejmě dobové nebo zrepasované, tak to poté s obřadní pečlivostí složí. Ale dané, pojďme se věnovat tomu motoru, věnovat se tomu, jak ty pečlivě pracuješ. To by bylo video na několik hodin a pro lidi jako jsem já je to stejně škoda, ale z té konstrukce bychom něco pochopit snad mohli. Takže asi základ, co na tom motoru takzvaně favorit, ty říkáš, že to není favorit, je ta osmikanálová hlava. Jaký byl její význam? Ono se to hlavně celé dělalo kvůli zpřísňujícím se emisním limitům. A hlavně už s ohledem na chystaného, na chystaného favorita. Takže tyhle ty motory, ty zástavby, které se prováděly do těle těch aut, tak fungovaly asi jako taková laboratoř pro toho favorita. Ta koncepce zůstala zachovaná. Blok motoru, hliníkový tlakový odlitek, třikrát uložená klika. Ale pak bylo všechno úplně jinak. Odvíjelo se to opravdu od té hlavy. A to od té osmikanálové hlavy. Protože my jsme do té doby měli pouze hlavy litinové a pětikanálové. A pardon, já tě přeruším. Samozřejmě jsme si tady podponky jednu takovou pětikanálovou hlavu. To mají kameramaní moc rádi, když jim mizím z toho záběru. Jo, A dělám to často. Tak my jsme si tady jednu nachystali je tam obrovský rozdíl v hmotnosti, <laughs> musím říct, proti té hliníkové, protože teda byla litinová. A jak to je tady, když se koukneme na ty kanály, které a které válce měly, které a které ventily měly společné kanály? Tak někoho může zmást, že se bavíme o pěti hlavy a dír tady je šest. Ano. ta je pro komoru termostatu, ta nemá společného nic. Ale Tyhle byly výfukové kanály pro první a čtvrtý válec a druhý, třetí měli společný. Aha. A sání vždycky bylo pro dva válce. První, druhý, třetí, čtvrtý. Jasně. Takže řešení relativně kompromisní dané tehdejšími, řekněme, technologickými možnostmi a požadavky na cenu. Já to takhle přiložím k sobě, si dovolím, nebo i dané nepoškrábu ti to, kameraman to najede, abyste viděli ten rozdíl. A my jsme vám tady ale slíbili hlavně, ty jsi mě tam opravoval, počkej, já si odložím tu hlavu, že ten motor pro a sedany a kupé není stejný jako motor ve favoritu, tak ale nicméně ta hlava je ta jedna z mála součástí, co fakt úplně stejné jsou, ne? Nejsou, jsou rozlišený na motor 135 a 136. No to byl i favorit. To byl i favorit a ty hlavy taky měly rozlišený. Mhm. Ale u Řady 742, 743, 74. 6, 7, 4, 7. Jak říkají, odborníci, Jak říkají odborníci, odborníci, nás rádi opravují, že když měla takzvaná 120 motor takzvaně z favorita, tak už to byla 746. 6. 6. Že jo? Ano. ano. A tak. zatímco Rapid 130 byl 743, typ jako Garde, tak jakmile měl 8 kanálovou hliníkovou hlavu, tak už to byl typ 7, 4, 7, Dobře, a teď tak. jsem tak. A toho. ten rozdíl v té hlavě je v sazených sedlech ventilů. Zatím ty byly vždycky lisovaný a pokud jezdilo na bezolovo, tož byla motor 135, tak kromě toho, že měl jiný písty, tak měl jiný tyhle ty sedla a ta hlava se krásně poznala podle toho, že tady ten nálitek, když to by měl vývrt, byla to hlava pro 135. Aha. Jakmile ten nálitek byl plný, tak to byla 136. Ano, a teď teda klíčová věc, když byl favorit 136, tak ten už mohl jezdit na bezolovo? Ale když byl Rapid 136, tak ten nemohl jezdit na Bezolovo. je to tak? Aby to nebylo tak jednoduchý, tak i pár Rapidů 136 mohli jezdit a blok motoru měli označený za číslem motoru lomítko 8. Hezké, takže tak to jsou jednoduchý. takové složitosti. Tak a k té hlavě, že předušuju, tady máme zase 9 otvorů a tenhle ten je pro komu termostatu. Ale každý ten válec má svůj výfukový kanál a svůj sací kanál. Jasně. Takže už se zabrání například zpětnému zafukování žhavých plynů, snižováním antidetonační rezervy, mají ty kanály menší povrch, takže se méně sráží Mě, benzín a tak to dále. Hlavně, rozložení uh, té směsi rozložení směsi. Klíčová věc, že všechny válce dostávají stejně bohatou směs, jak vzpomíná třeba často pan Mansfeld, tak za to byli velmi chváleni. Dobře, ale teď asi teda si pro nás nachystal seznam důvodů, proč nejde v žádném případě vzít motor z favorita a dát ho prostě do Rapida nebo takzvané 120. -ky. Když pomineme legislativní, jakože to nejde, je. tak problém je v zástavbě toho motoru. Každý ten motor byl jinak skloněný. Ve Favoritu byl jinak skloněný a ve 130, 5K, 6K byl skloněný taky úplně jinak. Takže tomu odpovídal sklon jak sacího potrubí, tak výfukového potrubí. Uh -huh. A s tím sacím potrubím je tady nějaká velká zajímavost, že snad už je vyhřívané? Ano, je vyhřívané chladící kapalinou. Tady je vstup a tady jsou mrazové zátky a vlastně. Tenhle ten celý prostor je zaplněný chladící kapalinou. A pod karburátorem, pod, vlastně pod tou směsí, je e, t, t, potrubí vyhřívaný chladící kapalinou. Jasně. A bylo vyhřívané stále, v zimě i v létě. Ano, ano, ano. ano. <laughs> Jasně. No, pak pravděpodobně teda často se zmiňuje jako rozdíl e, karburátor. Karburátor má jiný průměr e, difuzoru 22-24. To je jiný proti čemu? Proti 130. ho měl taky, 22, 24, ale je jiný proti 105, 120, ano. 120 LS. Tomu odpovídali samozřejmě jiný trysky a jiný vzdušníky. Ano, ale hlavně on to není Pierburg, jako měl favorit. On ne, je, to... Ne. je to klasický Jíkov, je to Sedr. Jasně. Jíkov, Sedr a prosím tě, proč má ten, jak funguje ten systém s těma dvěma klapkama? Ty jsi mi to nějak se snažil vysvětlit, a já jsem to úplně nepochopil. Třeba to pochopí diváci. Plynovým blankem, plynovým pedálem ovládáme první stupeň. Ano. A ten se otvírá první stupeň. Jasně. A druhý stupeň se otvírá. Tady vidíme ty klapky, chod, tak jasně. v závislosti buď to na plném plynu, když odblokujeme tohoto ovládání, anebo ano. Pod tlakově. Jasně. Takže ve chvíli, jasně, takže si, ho to, vlastně si ho to, otvírá samo ve chvíli, kdy i, i v, při částečně otevřené klapce jsou vysoké otáčky. Tak vznikne velký potlak, který to otevře, a nebo při nízkých otáčkách plným se šlápnutím plynu tak, to otevře otevřu mechanicky. Ano, ano, ano. ano. Jasně, pane, jo, teda zajímavá konstrukce, ale jinak samozřejmě karburátor byl prostě technologicky o level níž než u Favorita. Určitě. Ten dokonalý favorití Pierburg proto neudělali. Dobrá, tady máme nějaké výkoventilu, které teda z mého pohledu vypadá stejně jako na Favoritu. Není stejný, chybí mu jeden výstup, Favorit má jeden výstup navíc, ale tady to je jeden z dílů, kde by se promítla snaha ten motor. Dokonaleji utěsnit proti únikům oleje. No, to Což byl velký problém. To předtím. byl velký problém. A tady bylo klasický plechový ventilový výko, který, když někdo hodně dotáhl tyhle šrouby, tak ho prohnul, těsněný bylo korkovým nebo gumokorkovým těsněním. Ano. A tady byla velká změna, že bylo hliníkový to výko a bylo těsněný takovou pryžovým T profilem zasazeným v drážce. Jo, proč tomu nebudete věřit? Kamera vám to nesnáší, ale já to opět udělám. Jo, to k tomu prostě patří. My jsme si předtím nachystali i jedno to korkové těsnění, abyste to vůbec viděli, jak to vypadalo. A to teda používala třeba ještě Škoda 125, vyráběná až do roku 90 měla ano, korkové těsnění. Ano, ano. Lepilo se, muselo se lepit do toho ventilového výka. No, když se utáhlo hodně, nebo když se špatně nalepilo, tak tím, jak ten motor byl skloněný, tak tím rohem vždycky ten tam prosakoval olej. Jasně. Dobrá, já si to odložím. Tak výborně. Co bys, prosím tě, tady to? I já poznám, že jsi nachystal tady pro nás nějakou sestavu ventilového rozvodu. Tak, tak co bys k ní řekl? Je v podstatě e, převzatá z toho původního ovládání. Navíc proti některým motorům má i krajní vahadla, to některý neměli, třeba 105-ky vůbec neměli. Já ta koncepce je stejná, jsou tady hrníčkový zdvihátka, ovládací tyčky a vahadla. V průběhu výroby se pak měnilo třeba ostřikování těch vahadel. Dřív mm -hmm. ten olej vytékal horním otvorem, tady už se to změnilo, ten otvor je dolů a směřuje přímo vlastně na ventil jako takový. Jasně. E, jasně, že, že přes vahadla vlastně mám mazet, to stříkám na ventily, dobře. Tady je vahadla, kde je vstup oleje, ten vstupuje z hlavy bloku válců. Tadyhle je vahadlo, který je vrtaný a tam tady ten olej je přivedený a je rozváděný vlastně ke každému vahadlu zvlášť. To jsou tyhle ty otvory. Dobře. Co bys řekl o vačkové hřídeli, o časování? V časování ten... ventilů 135, 6 měli motory. Stejný, ale odlišný úplně od celý řady. A stejný jako favorit? Ne, ne. Favorit měl vaček spoustu, 135, 6, tyhle motoru mělo jenom jednu vačku, jedno časování. Jasně, hezké. Ano, a tady oba jsme si vzpomněli teď na jednu klíčovou ano, věc, ano. spotřeba oleje. Spotřeba oleje, tomu se dostaneme, ale tohle je druhá snaha utěsnit motor. Tohle je výko, boční výkon nadzvedáků a to bylo taky plechový, taky na něm bylo korkový nebo gumokorkový těsnění, taky bylo nalepený a tady se ta změna udělala stejně jako u toho ventilového víka, je tady pryžový profil vsazený do tohohle. A tohle už se nijak neprohnulo, tohle těsnilo opravdu. Hm. Daleko lépe. Prosím tě, tak teď si já se přiznám k jedné věci a klidně se přiznám všem, já nemám problém přiznat, když jsem blbec. Já jsem uviděl tohle a myslel tak. jsem si, ano, to jsou ty simeringy ventilů, které přeci byly novinka, tak tohle samozřejmě nejsou simeringy ventilů, co to je? Ano, dobře, ale není tomu tak. <laughs> tohle to jsou pryžové zátky, které kterýma to bylo těsnění do bloku. Ano. Když jsme u těch simerinků, tak, tak, ty simerinky jsou tady. Ano. Ta hlava, když se k ní vrátíme, tak jako první uškodovek měla Vsazený litinový vodítka těch ventilů. Ano, protože ty hlavy, kdyby se znovu s ní pro, pro ní chtěl ohnout a tahat, Já tak ty tím vodítka tím, byly přímo dělané no. v hlavě. Ano, starý pan doktor Hrdlička na ně velmi nadával, že to vypadalo, jako když je to pod mikroskopem, jako když je to okousané od myši a bylo to jedním z důvodů, proč prostě ty starší škodovky měly vždycky velkou spotřebu oleje. Vlastně my jsme tady dostatečně nevysvětlili, že v hliníkové hlavě musí být vložená nějaká sedla. Když to u litinové hlavy, ta sedla byla prostě obrobena přímo v materiálu té hlavy a jejich kvalita mohla odpovídat hold jenom tomu, z čeho se nám chtělo tu hlavu dělat. A nesmělo to být nic drahýho, že jo. Takže tady máme první, že máme teda vložený vodítka, já zase jdu uklidit hlavu. No. A na těch vodítkách tohle jsou ty simerinky. Že na ně byly nasazený a vlastně omezovaly průnik oleje do sání tak generálka motoru je její vykonavatel a obdivovatel vstup druhý. A já vždycky každý svůj vstup začínám tím, co jsem zapomněl říct ve vstupu předchozím. Takže tady jsme minule zapomněli u té hlavy válců říct něco o nějakém novém těsnění, že je to tak. Začalo se používat nové těsnění s potiskem, s lemovkou, a to ve spojitosti s upravenými šrouby, protože ty šrouby neměly závit M10, ale M11, a použití e, broušených podložek, tak e, to dovolovalo, že se hlava nemusela dotahovat po pár kilometrech. U, litiny, u litinových hlav to bylo nezbytně nutné, ta hlava mm -hmm. sedala. Tady v tomto případě se hlava dotahovat nemusela po předchozí demontáži. Jasně, nebo poté, co auto bylo nové, že jo, u nového vozu? Jasně. Prosím tě, kliková hřídel je stejná třeba, jako byla na tzv. 120, nebo je tam něco jinak? Není, je pořád třikrát uložená v hlavních ložiskách a hlavní změna je právě ty hlavní ložiska. Tady byl použit větší průměr 60 mm. S tím souvisí použití litinových vyšších překladů a zase větší šrouby se závitem M11. Ano, a to, má to mělo to nějaký dopad na životnost? Spolu s výstuhami žeber, které byly přidané vlastně na bloku motoru. Určitě ano, u 120 jsme znali, klasické vylágrování, poškození mm -hmm. kompozic, buď to na ojnicích nebo na hlavních ložiskách. U těch motorů minimální případy. Minimální. Jasně. A vlastně vidíš, ty zmínil blok, a my jsme to celé začali tím, že kdo říká, že je to motor z favorita, tak se dopouští nepřesnosti a rádi ho chytneme párkrát za slovo. Tak jaké jsou odlišnosti u tohoto bloku, který je určený pro zadokolku 136, proti bloku předokolky 136? Jsou to odlišnosti třeba v označení identifikace motoru. Tady u chycení čerpadla vodní, vodního čerpadla je takzvaný dvouřádek, kde se používá, kde je vyraženo číslo motoru a typ motoru. To u favorita vůbec není, tady s označením motoru není nic. Označení motoru u favorita je tadyhle v této čelní ploše. Mhm. a... Dobře, to by jako to va by vadilo třeba legislativně, ne technicky tak, při montáži. Což už vadí víc, je olejová měrka, u těch je zde v přední části motoru, u favorita byla pak použitá v zadní části uh -huh. motoru. A tady jenom nálitek, který označuje to místo, ale už není obrobený. Jasně. No, velmi zajímavé téma bývaly písty. Tam prý byla nějaká velmi nová technologie tehdy. E, promítly se dvě technologie. Výrobcem pístu byl tehdy západoněmecký výrobce Alkan. A hlavně použili zalité ocelové pásky do těch těles toho pístu, což příznivě ovlivňovalo teplnou roztažnost toho mm -hmm. pístu. Jasně, že ta teplná roztažnost byla menší, takže se šlo lépe spolehnout, byla stálejší vůle mezi pístem a válcem. A mezi válcem, ano. ano. A nějaké písní kroužky nové. E, druhá dál? novinka bylo písní kroužky. První byl chromovaný, druhý byl litinový. A hlavně třetí byl skládaný třídílný písní kroužek. Ano. Hele, prosím tě, a tady vidíme teda vložky, je to klasický motor, kam se s vloženými válci, jak ty bys řekl odborně, já bych řekl vložky. A já k tomu mám takovou vlastně story, že tady u těchto motorů pak už byla velmi malá spotřeba oleje, že jo? Zatímco předtím fakt ty 120 uměly brát dost, tak tady byla spotřeba oleje malá? Byla opravdu malá v porovnání s předchozími. Bylo to jednak těmi písty, použitými písními kroužky a hlavně těmi vloženými válci. Tohle ten vrtání bylo 75,5, půl, mm -hmm. 68 u 105 a 100, 72 u 120. Materiál těch vložek byl úplně odlišný a hlavně způsob obrobení. Oni se honovali na dvakrát. První bylo na hrubo a druhý bylo na jemno. Ano, a tahle ta stará technologie, v podstatě samostatných vložených válců, tak já jsem slyšel něco o tom, že ona umožňuje právě mnohem lepší spotřeby oleje, protože ty vyrobíš vložky, vyrobíš písty, změříš to a ty rozstřídíš to do nějakých skupin a vzájemně to se sesortuješ. A tohle to dává mnohem lepší výsledky než novější a levnější technologie monoblokových motorů, které pak třeba začal do Škodovek zavádět Volkswagen kde prostě vyvrtáš ty válce v bloku takovou přesností, jakou ti cílová cena a ta technologie umožní. A hold někdy se to povede líp, někdy se to povede méně. My všichni, kterým doma trochu klepe fábie 1, 4, 16 ventilů, můžeme o tom vyprávět. To tady nikdy nebývalo. Jak je to teda tady s tím sortováním vložek a pístů. Sortování probíhalo, byly tři rozměrové třídy. Písty se označovaly jednotlivými písmeny A, B, C. A třeba když se dělaly opravy těch motorů, tak se používaly úplné opravárenské sady vložek válců z písty a ty už byly rozděleny. Ano, takže v takovémhle tubusu Papírovým. jsem dostal čtyři vložky, čtyři k tomu odpovídající písty, Jelikož šlo o sadu pro jeden motor, tak všechny stejné, že jo? Ano. A ještě písní kroužky. Písní kroužky, písní čepy a pojistné segrovky. Paráda. Dobrá. Je něco ještě, co bys tady chtěl dodat k té fázi? Snad možná tím, že ty jsi říkal, že to bylo jednodušší na e, to přiřazení těch rozměrů a spotřebu oleje, tak to se sobě neslo riziko, nebo... Riziko. Nepříjemných bylo, že se ta vložka z tohohle mokrýho prostoru musela oddělit od spalovacího prostoru a hlavně od mazání. K tomu se používaly tyhle měděné těsnící kroužky a ty měly i funkci tu, že pomocí těch měděných kroužků my jsme tu vložku ustavovali přes dělící rovinu bloku, že musela být s přesahem. Jasně, takže já jsem si tam dal ten kroužek, dotáhl jsem si vložku něčím a měřil jsem přesah. Tak, jasně. jasně. A prosím tě, jako ctiteli traktorů mi tam chybí nějaké gumové těsnění, aby nepronikal, aby voda nepronikala dolů do Žádná, oleje. Žádná, žádné gumové těsnění se nepoužívalo, používaly se měděné kroužky, Někdo to dával na barvu, dneska už se to dává na těsnící Dobrá, jasně. A prosím tě, ty tady máš nějaké dobové e, servisní bulletiny? To je co, prosím tě? Tímhle tím byly servisy informovány o tom, e, o novinkách nebo o změnách, které probíhaly no. v servisní síti. A my tady máme připravený právě z roku 1987. Ta trojka struci... znamená třetí měsíc, prosím tě. Já si myslím, že to je třetí v pořadí třeba. Ano, jasně. Ale nevíme to přesně. A tady právě jsou servisy informovány o tom, že nabíhá nová motorová řada 135, 136, kde jsou popsané různé změny oproti předchozím provedením. Tak dobrá. A my pro vás budeme mít ještě jeden vstup. Tak do už posledního vstupu o motoru pro Rapid 136 jsme si nechali chlazení, mazání, Zapalování a přípravu směsi. Zapomněl jsem na něco? Myslím, že ne. Výborně, tak začal bys třeba tím chlazením? To chlazení e, konstručně je podobné, ale doznalo určitých změn. Třeba těleso vodního čerpadla má jeden vývod navíc. Takže zatímco klasických čerpadel na řady 120-130 je všude spousty tak 135, 6 díky tomuhle nálitku nedostatkové zboží. A z favorita použít jde? Nejde, favorit má úplně jinou pumpu. Aha, takže to je i další změna proti favoritu. A promiň, tenhle kousek, co jste teď odložil, je teda díl, který by mě zalimitoval, kdybych se snažil přestavět motor z favorita a použít si ho do Rapida. No to Martine, seženeš, ale je to o penězích. Což na to jde, ale je to o penězích. Jasně. Když jsme u toho chlazení, tam je zajímavá věc, že provozní přetlak v chladící soustavě byl u 120, 130 0,04 MPa a tady došlo k navýšení na 0,1 MPa. To sebou neslo to, že třeba pryžové hadice musely být s vnitřním textilním opletem, aby se tolik mm -hmm. nenafukovaly termostat nám otvírá až při 88 stupních. Je taky jiný ten termostat. Jasně. Je jiný, než byl předtím na 130. Třeba. Ano, ano. Jasně. A tady ta expanzní nádobka, tu tady máš proč? Ta expanzní nádobka, tohle je právě víčko, který nám řídí míru toho přetlaku, ale je v něm i podtlakový ventil. Ta chladící soustava je naplněná 11,5 litry chladící směsi. Uhum. A ta má velký rozdíl v objemu mezi ohřátým a studeným motorem. To znamená, když, ta, když ten motor chladne, tak aby se to nezavzdušňovalo, aby to nepřitahovalo nějakou netěsností vzduch, tak tady je i podtlakový ventil. A to nějak vidím, když si takhle dovolím ti šáhnout na tvoje vzorně nachystaný, to tak na tom vidím tu podtlakovou funkci někde? Nevidíš, je tam ta talířek, ten je tadyhle vevnitř. vnitř. Ta pružina nám určuje míru toho přetlaku, ale uhum. ten potlak vidět není. To nevidím. Dobře. Jasně, do čeho by se chtěl pustit teď? Možná ještě k těch chladící soustavě. Komora termostatu hmm. je jiná, oproti řadě 120-130. Má tady navíc e, závit pro nátrubek právě na hadici kvůli vyřívání sacího potrubí. Ano, a je stejná jako u Favorita? Ne, je jiná. Taky jiná, hezký. Taky jiná. To nám těch odlišností přibývá. No a tak spoiler, já už vím, že dalším rozdílem proti stejnému motoru pro Favorita bude zapalování. Zapalování, je to tak? ano. Rozdělovač je uh, použitý klasický kontaktní, to znamená s kladívkama. Ano. Uh, odstředivá regulace a podtlaková regulace. Paradoxně ten rozdělovač je stejný třeba pro 130, 120 v modelu M. To znamená s hliníkovým tělesem rozdělovače. Ano, takže je to úplně klasický rozdělovač, kde je strašně teda zajímavá pro dnešního diváka funkce, že tohle hranaté, jestli to říkám správně, je vačka, která ano. mi dělá odtrh. Znamená to, že doba, po kterou vlastně jsou kontakty sepnuté, je doba, kdy se mi zapalování nabíjí a jakmile mi ten kontakt zvedne, tak dojde s hrouce přerušením napájení primáru, dojde k přeskoku jiskry. Tak. A vlastně, proč já jsem seřizoval ten odtrh, tu takzvanou výšku? Proč jsem to seřizoval? Tím seřizováním právě sdělal dobu sepnutí těch kontaktů. Takže já jsem byla, byl stálý geometricky daný profil tévačky, a já jsem měl jedinou možnost, to kladí, říkám tomu kladívko správně, co ano, potom ano, jede ano, ano, to ho vlastně umístit výš nebo, níž. výš nebo níž. Je to tak. Tak, motoristi, kteří chtěli jezdit a museli se autu věnovat, tak to seřizovali na spárovou mírku v servisech a obecně je lepší seřizovat hodnotu odečtenou z diagnostického přístroje a jmenuje se to úhel sepnutí kontaktu. Jasně. A to se dělo na takzvaném paltestu. A, pal a ten ty tady máš a to nám někdy musíš předvést. Protože ano. to, když Dan seřizuje tady škodovky paltestem, to je něco. Prosím tě, já už tady mezi tím tahám něco z kapsy, protože samozřejmě v kapse mám nachystaný, to je logický, nosím běžně sebou, eh, rozděl... Ukradl jsem ho tady nahoře klukům ve skladu, jo? Eh, rozdělovač eh, pro favorita. Tak čím se odlišoval rozdělovač stejného motoru pro favorita? Je bezkontaktní. Vidí? Tam něco chybí je bezkontaktní, Je ty kladívka, které se uh, stýkaly a rozpojovaly, ty tady nejsou. Takže tam nejsou pohyblivé spoje, tam není nutnost mazat plst, tam není uh, riziko, že se vytvoří pecka na, na tom kladívku. Není. Je tady uh, cívka a ano. ta uměla majitele favoritu velmi pozlobit, protože když se přerušila, tak ten favorit zasnou. Ale výměna byla velice jednoduchá. Jasně, ale jinak tohle řešení bylo asi spolehlivější a i určitě, lepší. Určitě. Jasně, prosím tě, já si pamatuju, že častý důvod z mého dětství, proč krovka nestartovala, že s tím lidi docela bojovali, byl zvlhnul rozdělovač. A ty se mi kdysi snažil vysvětlit něco o tom, že ty materiály toho víčka měly nějaké v tomhle relevantní parametry, snad nějakou nasákavost nebo něco takového. Tak ano, uh, ten materiál víček rozdělovačů, ale i palců se v průběhu výroby měnil. Tam proti vlhkosti se dělalo spousta věcí, třeba tam byl tenhle ten kryt, který se nasazoval do rozdělovače. Jo, takže to původní, to původní provedení bylo háklivé, náchylné na vnik vlhkosti, pak už to bylo lepší. Třeba i zapalovací kabely koncovky se usazaly silikonovými koncovkami. Jasně. A tohle ale byly změny, které přicházely asi v průběhu výroby v daných ročnících a nebyly typické vyložené. Netýkaly se přímo těch 1306. motorů. Tak, Jasně. My jsme chtěli říct, řekli jsme chlazení, řekli jsme, řekli jsme zapalování a ještě jsme chtěli říct něco k mazání. Mazání. Motory 135.6 tak jak měli upravené olejové čerpadlo a zvětšené nároky na to mazání, tak tomu odpovídal třeba i sací koš. On vypadá hodně podobně, ale je úplně jiný. Eh, reduční ventil je třeba tvořen touhle pružinou a kuličkou, která je zatlačovaná do tohohle kanálu. A hlavně eh, rozdíl oproti 120-130 je průměr tyhle trubky a průměr tyhle těch vtokových eh, kanálů. Ano, takže vyšší spolehlivost toho motoru byla dána i tím, že prostě posílili průtok mazání a zlepšili tím, jak stabilitu olejového filmu například tak chlazení vnitř toho A je, to, je, je, tohle rozdílné proti favoritu? Je, Sacikoš je úplně jiný. Ano, takže Ivana je jiná? Je favoritně favorit měl vždycky plechovou, A tady je Ivana Hliníková. Tady je Ivana Hliníková. Teda, takže to je celá řada, to fakt není motor z favorita. Dobře, já jsem řekl, že jako zvláštní přípravu směsi, tak my samozřejmě karburátor jako hlavní prvek přípravy směsi už jsme řešili, ale u toho motoru se už docela dost začaly řešit nějaké emise, že jo? Aby ty emise byly i po studeném startu, dobré, už po studeném startu, což jsme si tam ukazovali, to vyhřívané sací potrubí. A tady ty máš ještě něco, čemu já moc nerozumím. Tohle je čistý vzduchu, Zásadní opatření, které bylo jenom na motore 135.6. Tady u 120 a 130 byl šroub, kterým byl filterbox stažen ke karburátoru, ano. ale byl stažen k hornímu výku. A ten šroub se utahoval velmi malým momentem. A když to někdo přetáhl hodně, tak došlo k deformaci toho horního výka karburátoru. Typický příznak byl studený motor, nastartoval, zdechnul, nastartoval, zdechnul. Těch projevů tam bylo daleko víc. 159. důvod, proč Škodovky takzvaně 120-ky bylo prohnuté výčko karburátoru. Tak, tak. Ano. A aby se tady tomu zamezilo, tak se použila takováhle spona, která byla uchycená tady na filterboxu a zachycovala se pod spoj karburátoru se sacím potrubím. To znamená, že tenhle ten čroubový spoj úplně odpadl. Navíc ten filter box je uchycený na dvou spěrách na tom hliníkovém výku. To byl při nějaký totiž paradoxně důvod jako hlučnost, že tam docházelo k nějakým vibracím snad, že jo? U toho uchycení. Četl jsem jeden z, z důvodů. Dobrá, od toho pojďme o tom. Dan nic neví a já jsem si to vymyslel. Ale <laughs> tady máš další zajímavou věc. Vím, že ty tahle ta, když na tom motoru byla tahle trubka, takže to něco znamenalo. Byla hadice předehřevu. Tehdy bylo důležité, aby ten nasávaný vzduch měl stálou teplotu. Ano. Takže tadyhle v tom hrdle sání, byl termostat, který na základě teploty a tohletou přívěrou buď toto nasávalo ohřátý vzduch od sběrného potrubí, kde byl sběrací plech, a nebo když se ten vzduch dostatečně ohřál, tak ten termostat to vypnul a sálo to normálně to. Ale já zkusím příkladu. doběhnout pro ten sběrací plech. Schválně, no. jestli to trefím, jo. Počkej. Je to von? Je to on. Ty a co jsem dobrý? Ty jel, co je se to se von. Jednost. Tady byla nasazená ta hadice a ústila do tohohle vstupu do toho. Mimochodem tohle je absolutně nesehnatelný díl, protože je úplně nejs oproti favoritu. Ano. Ta... A ten první byl vždycky ošklivý, protože to teplo a chladnutí vždycky se na tom plechu podotkalo. První byl ošklivý, to znamená, že jako první na tom motoru začal být škaredý, protože skorodoval no, a tak dál. No, no. A prosím tě, tohle řešení s tím přisáváním toho ohřátého vzduchu od výfuku, měli které motory za dokolek škodovek? No, paradoxně už některý garde to měli. Ano, takže to se zavádělo ne se 130, ne, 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 průběhu, ale zavádělo průběhu, se to v průběhu. v průběhu. Jasně, ale je to prostě rozdíl proti motoru pro favorit, který tohle měl řešené jinak. No to řešené jinak, ano. Ano, takže to je další rozdíl. Hele, takže těch rozdílů je fakt strašně moc. A já se nejvíc těším na jednu věc. Až dan s touhle pečlivostí, kdo jste byli opravdu pozorný, jste si všimli, že tamhle vzadu je třeba složená vzorně přední náprava za náma, že se tam myhla a tak dál, tak se hrozně těším, až dan s tou svojí pečlivostí to auto celé dodělá, tak jako dodělal Erko, tak jako dodělal MBX, tak jako dodělal Garde, jo, a tak se těším. Zapomněl jsem na něco? A myslím, že ne. Ne, že jsem to řekl všechno, jo, tak se velice těším, až takhle dodělá i toho Rapida. A myslím si, že všechny ty jeho auta si nakonec zaslouží samostatné video. Budeš pro? Budu. Tak skvěle. Hele, tak se mějte. Ahoj. Na skvěle.